Někdy někdo se zeptá, tak Dave, jak najdeš vyvážení mezi službou a rodinou? A můj odpověď je, já se nesnažím najít vyvážení mezi těmi věcmi, protože věci, které se vyváží, jsou věci, které jsou protikladu. Že? Proti sobě. To znamená, že cokoliv dám na levé straně, znamená méně, více na levé straně, znamená méně na pravé straně. A někdy máme předpoklad, že služba a rodina jsou věci, které zapasí mezi sebou. Já si myslím, že to vytvoří jeden celek. A první místo, kde bych měl sloužit, je rodina. To je první místo. A navíc, jestli správně sloužím, jestli správně nesu ovoce v rodině, to bude znamenat o mnohem větší dopad na svět kolem mě. Ten obraz, který mám, je můj život je jako prámen, že nejdřív musím se nechat naplnit skoro z Boha, abych měl živou vodu vevnitř. A pak to musí přetéct do manželství. A moje manželka musí být zdravá, náš vztah musí být zdravý. Pak musí to dál, ta živá voda dál do rodiny a musím se starat o nich. A potom, když to přeteče do světa, já mám o mnohem větší dopad. Protože jestli moje rodina je zdravá, jestli oni jsou, mají živý vztah s Bohem, dostanou péče ode mě, které potřebuje, pak to ovlivňuje celé můj okolí. Takže sloužím rodinu jako první, ale taky sloužím rodinu, protože vím, že nesou více ovoce jinde, jestli moje rodina je v pořádku. A to je naším předmětem dneska, jak můžeme více nést ovoce v rodině. Já bych chtěl, abyste se seznámili s mou rodinou. Tady je moje rodina ve Friedlandě nad Ostravice, která není tak daleko odsaď. Moje žena Connie. A když jsem se seznámil s ní, moje reakce byla podobně jako Adam. Já jsem říkal, to konečně ono. Takže my jsme spolu 26 let. Pak nejstarší syn je na moje pravé straně Tyler. On studuje poslední ročník na Moody Bible Institute v Chicago, pak Caleb, on taky teď studuje jako první ročník a Claire je na poslední třídě v gymnázium BMA ve Friedlandě. To byl před dvěmi roky, teď oni vypadají takhle, to byl před asi měsícem a půl a v Chicago, to je žena od mého syna a pak přítelkyně od dalšího syna a moje žena. Takže tak vypadá moje rodina. Jak můžeme nést ovoce tam v rodině? Jedna věc je, že to není jednoduché někdy. A já jsem jednou mluvil s jedním pilotem, F-16. On letěl skoro každý den nejlepší letadlem. A to bylo strašně náročné práce, člověk musí mít vysoké dovednosti a taky letět do velmi nebezpečné místo. On říkal, já můžu celý den letět F-16 a dělat české úkoly a pak, když vstoupím do auta a vrátím se doma, já mám strach, že tam selhávám. Někdy to je složitější než to letadlo. Protože já mám takový jasný návod na letadlo a když na něco tlačím, tak to reaguje, jako by to mělo reagovat. A v rodině je to jinak. A nemám jasný návod a nefunguje vždycky, jako jsem si představil. A to je náročné. Takže já si myslím, že jako muži potřebujeme, aby to bylo jednoduché. Nemůžeme rozebrat úplně do složitých hloubků všichni detaily. My potřebujeme takové jasné úkoly, jasné věci, na které se musíme soustředit. A právě proto já mám pro vás dneska jenom tři věci. Tři zodpovědnosti, které máte v rodině. A jestli děláte tyhle tři zodpovědnosti správně, pravděpodobné, velká pravděpodobnost je, že nesete ovoce v rodině, že vaše rodina bude v pořádku. Takže jenom tři věci. A ty věci samozřejmě najdeme v Bible. V list Efeským. Takže zase doufám, že máte Bible s sebou. A můžeme se podívat do 5. kapitole. Efeským. Pátá kapitola Efeským 21. Efeským 5, 21.
podanosti Kristu se podřizujete jedním druhým. Ženy svým mužům jako pánu. Protože muž je hlavou ženy, jako Kristus je hlavou církve, těla, které spasil. Takže tady vidíme první zodpovědnost, být hlavou nebo vést svou ženu. Být hlavou, vést. Co to přesně znamená? Někteří muži si myslí, že to znamená, že já řídím všechno doma, takže to znamená, že můžu se vrátit z práce a říct, ženu, potřebuju kávu, potřebuju horko, přesně vážené, ticho doma, protože musím se soustředit na zprávu večerní a já můžu všichni přikázat, aby dělali to, co mi chce. Často máme špatné příklady ve vedení a naší pohled je, že vedoucí je ten, který přikazuje všichni kolem sebe, aby oni mu sloužili. Ale vzpomínáte si, že jak včera jsme říkali, že potřebujeme Krista, a jinak nemáme oblečení. Takže tady je napsáno, že máme vést být hlavou ženy, jako Kristus je hlava církvy. Takže naším příkladem není vláda, nejsou ty ředitelé ve farmách a tak dále, ale náš příklad jako vedoucí je sám Kristus. A jak on vedl? On vedl ne sobeckým způsobem, on vedl tím, že skutečně položil svůj život. On to byl obětové vedený. A neměl na mysli, aby ostatní naplnil jeho potřeby, ale aby on jí sloužil tím, že vedl. Takže ves svou ženu neznamená převalcovat, panovat doma, ale slouží tím, že vedeme. Ale můžeme mít opačnou otázku, jak na to stačíme, protože často jsou situace, kde skutečně nevíme, co dělat. Nemáme rádi. A je důležité taky v tom textu vidět, že celý text začíná, že každý se podřizuje pána. Tak to znamená, že já vedu, ale já jsem pod autoritou. Někdo mě vede. Já nejsem sám v tom vedení. A když potřebuji pomoc, já mám nějakého nadřízeného. Když já nestačím na něco, je někdo vyšší a mocnější než já, které můžu to převzít. Co to znamená, že musím vést? Jedna věc, která to znamená, že všechno je tvoje zodpovědnost. Všechno. To znamená, že jakýkoliv problém v rodině, cokoliv se týká vaše děně, její emoce a tak dále. Všechno je tvoje zodpovědnost. Nemůžeš nějak rozdělit zodpovědnosti v manželství tak, že ona se stará o polovinu a ty o další polovinu. Hlava má zodpovědnost za celé tělo. Já nemůžu říct tak, že noha je hodně daleko hlavy. Takže staré se o sebe nohu. Všechno je tvoje zodpovědnost. A někdy je to jednoduché, že všechno je moje zodpovědnost, jako když je zodpovědnost sníst poslední jídlo na večeře, nebo je někdo zodpovědný, aby někdo, já nevím, naplnil nádrž v autě, ale někdy je to mnohem složitější. Já jsem minulý víkend jsem byl v Praze se svou ženou a se snažím pravidelně něco speciálné dělat s ní a jenom jí dva. Takže dlouho jsem plánoval takový víkend v Praze. Jsem našel pěkný hotel a jsme připravili to tak, aby Claire mohla být sama. A 3 měsíce jsme to připravili, já jsem hodně se těšil na to. Počasí nebylo nejlepší, mlha byl v Praze minulý týden a stejně jsme mohli jít na procházku a vidět pár muzeum, které jsme ještě neprošli a strávit celý den spolu a pak mít takové romantické večeře. Pak jsme se vrátili do hotelu a hodně jsem se těšil na konec toho dne, protože když člověk má romantický den s manželkou, pak to skončí normálně dobře, že pro nás. Takže jsem se těšil na to, nálada byla správná, romantická a jsme byli jenom sami. Já jsem šel jenom čistit zuby. A jsem slyšel z toho vedlejšího pokoje takové, Dave, pojď se.
A ona asi využila ten čas, když jsem čistil zuby, aby se podívali do e-mail, což není nejromantičtější. A tam viděl e-mailový vzkaz od našeho syna, Caleb. A stejný den on má některé zdravotní problémy a on jel se Chicago do Clevelandu, aby dostal tam nějaké speciální léky. A jel tam autobusem, by měl se vrátit takovým autobusem. A když on čekal na další autobus, on seděl v kavárně a někdo ho ukradl telefon a peněženku. Tam v té kavárně. On našel někoho jiného, který měl počítač a napsal zprávu. Někdo mi ukradl telefon, nemám peníze a ztratil jsem řidičák, můj autobus odjíždí za půl hodiny, co bych měl dělat? Z Clevelandu. Moje žena to dostane jako zprávu. V polovině naše romantického večera. Taková romantická zpráva. A pak ona říká, Dave, co máme dělat? Tak všechno je moje zodpovědnost, že? Takže já bych měl teď najít řešení. Syně v Clevelandu. Žena potřebuje pomoc. Autobus odchází za půl hodiny. Nemá peníze. A já mám to vyřešit, že? Takže co a já jsem prožil to jako stejné věc jako každý muž. První věc, kterou jsem prožil, je, ty to vyřeší, já nevím, jak to vyřešit. A moje první reakce byla, ruce pryč, že? To je jeho problém, od něho nelák daleko, nemůžeme to, tak spíš zapom, že si to dostal a můžeme pokračovat v našem romantický. Ale to nejde. Takže to je první reakce, pasivní Adam, že? Druhá reakce je, co ten Caleb dělal? Proč on se nestaral o tom telefonu, který jsme mu dali? A proč je on musí být zodpovědnější? A ta další reakce je agresivita, že hněv. Nebo frustrace na koni, že proč si vůbec se díval na e-mail během našeho večera, které by mělo být romantické. Ta žena, která si mi dala. A je velmi těžké v tom momentu vzít zodpovědnost, že? Za něco, které je mimo mě. Co nevím, protože můj pohled je, jestli si vezmu zodpovědnost za něco, to znamená, že hned to vyřeším a jdeme dál. Ale jenom tím, že vezmu si zodpovědnost na něco znamená, i když nejsem schopen to vyřešit. Nevím, jestli to chápete. A někdy stojíme v zodpovědnosti, ve které selháme, na které nestačíme, ale stejně to je naše místo, je to naše zodpovědnost. Takže jsem říkal tak, pojďme o tom přemýšlet a musíš ho poslat některé, protože on taky, on je typický mladý muž v dnešní době a nezná žádné telefonní čísla na spomětí, protože má telefon, ve které je celé informace. Takže on taky nevěděl žádné telefonní čísla a tak dále. Takže my jsme našli nějaké čísla, poslali jsme zpátky nějaké instrukce. Pak jsem říkal, ale máme šéfa, že? Já jsem podřízená Krista, můžeme se modlit za to. Takže já jsem se modlil za Caleba, jsem se modlil za ženu, jsem se modlil za to, aby... Jenom ve víře jsem se modlil za to, aby někdo to našel, ale to není možné, že? Takže jenom ve víře jsem se modlil za to. A pak jsme o tom mluvili a pak jsme šli spát. Bez nějaké hezké skončení toho dne. Ale jsem zodpovědný za takové věci. Jsem taky zodpovědný za to, abych netlačil dál do nějaké konce, které není správné. A abych byl citlivý na mou ženu a její potřeby. Ale v rodině,
kde muž nese zodpovědnost, je to úplně něco jiného, protože já jsem viděl, jako když já nesu zodpovědnost za celou situaci, které neumím řešit, jak najednou moje žena má bezpečí, že asi cítí, že není sama a celá situace má ochranu. Takže všechno je tvá zodpovědnost. Mimochodem, on nějak dostal zpátky do Chicaga, my jsme o tom neslyšeli než další den. A on taky prožil klasické věci jako mladý muž. Já jsem se lhal, proč mám stůd, proč jsem nechal svůj telefon na stůle, na stole a tak dále. Ale Bůh vyslyšel naše modlitby a za dva dny někdo volal z Clevelandu, protože on nějak poslal zprávu na ten telefon, že ten telefon je ukradený. A ten, kdo to ukradl, to nechal u někoho jiného. To je dlouhý příběh. Ale můj syn má svůj telefon zpátky za týden. Takže Bůh vyslyšel naše modlitby. Já jsem to považoval jako úplně nemožné situace, ale policajti chytili toho člověka a můj syn má svůj telefon zpátky a navíc jsme všichni se učili spoustu úžasné věci v tom procesu. Já jsem musel zapásit o tom, že vedu. To je první věc. Další věc je, že měl bys jí naslouchat. Jak můžeme vést bez naslouchání? A nevím, jestli jste všimli, že ženy rádi mluví. A mají spoustu věcí. Na konci dne oni by chtěli říct všechno, co prožili, o čem mluvili, jaké pocity by měli. A my chceme slyšet, jak je ten závěr. Ne celý příběh, ale jak to skončilo. Jako, nepotřebujeme všichni detaily, nepotřebujeme všichni emoce. Emoce jsou zbytečné, že? Ale žení musí se vyjádřit. A často nejsme dobré ve vedení, protože neumíme naslouchat a nevíme, že naslouchání je součástí vedení. Jak by to bylo, kdyby moje ruce držely skleničku plné vody a vychází nějaké signály klávě, že já mám vodu a možná do poloviny a je to v ruce. A moja hlava říká, to je zbytečná informace, já to nepotřebuji mít. A pak hlava přestane vnímat, že tam je sklenička a to spadne. Jako hlava musí sbírat spoustu informace, aby správně vedl. A moje zkušenost je, že žena potřebuje nějaký čas každý den, jak výlit svůj myšlenky, být poslouchat. Já jsem tento týden mluvil s jedním párem, oni jsou součástí našeho týmu, a říká, my neustále prožíváme nápětí mezi námi. A ta žena říká, pro mě je postrádám intimitu. Já se necítím být blízké svého muže. A ten muž říká, já to nechápu, my sloužíme spolu, jsme spousta času spolu a tak dále. Pak jsem říkal, tak jak často mluvíte spolu jenom vy dva, jako bez dětí? Jak často říkáš, jak jsi prožil ten den a tak dále? Říkal, no, aspoň jednu za týden nebo za dva. Já jsem pak se zeptal, tak myslíš si, že to stačí? On říkal, jo, a žena říkal, ne. A pak jsem se zeptal, tak kdy jdete spát? On říkal, no, normálně nedeme spát v stejné čase, že já buď dříve než ona a tak dále. Říká, jak můžete udržet komunikace? Jak by to bylo, kdyby ruka jenom jednu za týden poslal informace o tom, co se děje klávě? Jako, bylo by velmi těžké pro hlava vést, jestli nemá tu zpětnou vazbu. Pak jsem mu říkal, je jeden návyk, který my jsme vybudovali v manželství, že úplně každý den, někdy během dne, my sedíme bez dětí, nikdo jiný tam není a jenom mluvíme spolu. Já se zeptám, jak jsi měla den, co jsi prožila, co máš na mysli, co potřebuješ vědět ode mě,
Já to dělám každý den, normálně je to pro nás večer. A další věc je, že my vždycky jdeme spát společně. Protože když skončíme den spolu, je to úplně něco jiného, než když ona jde dříve než já a tak dále. A mluvíme spolu, aby tam ta komunikace zůstala. Kdybych to nedělal, já nevím, co by se stalo. A já jsem viděl ty výsledky v tom jednom páru, že oni nejsou ve spojení. A časové informace není aktuální. Je to příliš později, že ten muž dostane informace. A tenhle muž říkal, tak jak to děláš? Není to velké sebedisciplina, které musíš dělat, aby jsi mluvil se svou ženou každý den? Já si říkal, ne, já se těším na to. Jako to je úžasný čas, když sedíme u kávy nebo něco a můžeme mluvit o tom, co prožíváme. Dokonce, když jsem na cestě, na nějaké konference, úplně každý den volám svátky doma. Když jsem v Americe, hodně daleko, já zapnu Skype a my mluvíme spolu úplně každý den, aby tam komunikace, jinak nemůžu vést. Další věc, kterou člověk potřebuje. Měl bys se dívat do budoucnosti. Člověk, který vede, nepřemýšlí jenom o současnosti, ale taky přemýšlí o budoucnosti. Vnímá, co se děje a co se bude dít. A je iniciativní ve vyřešení věcí, které se ještě nestalo. Tento měsíc moje žena říká na začátku měsíce, ona říká, Dave, když se podívám na bankovní účet a na věci, které jsou před námi, já si myslím, že naše peníze nestačí na tento měsíc. Co mám dělat? Já musím zaplatit tohle a tohle, tohle. Nemáme na to tento měsíc. A zase, víte, jak je moje první reakce? Tak všechno bude v pořádku. Nech si se dívá do toho. Protože jestli se dívám do hloubku do toho, možná zjistím, že opravdu nemáme peníze na tento měsíc, že? A já nevím, co dělat. Já jsem odpovědný za problém. Je lépe moc o tom nevědět. Nebo říct, ať to zvládneš sama nějak, nebo že celá vina je, že ty si koupila příliš moc minulý měsíc a to je náš problém, je to tvůj problém, není to můj problém. Tak vyřeš to. A já musím zavřít sám sebe a říct, já nesmím být agresivní Adam, nesmím být pasivní Adam, musím být jako ten původní Adam a vstoupit do věci a říct, budoucnost, konec toho měsíce je moje zodpovědnost. Já musím se dívat dopředu. A opravdu vyřešit to pro ně. Buď říct, tak to bude, nebudeme míst, nebo tak to vyřešíme. Podívat se do budoucnosti. A taky to je poslední rok pro nás, když máme jednoho dítě doma. Za rok budeme bez dětí. A moje žena to už hodně prožívá. Ona je matka. A poslední, já nevím, 22 roku se soustředil na naše děti hlavně. A když ona se dívá dopředu, říká, co příští rok budu dělat? Jak to bude pro nás, že nebudeme mít děti do... Že všichni budou v Americe a my jsme tady v České republice. Takže jeden celý večer, když jsme byli v Praze, jsme mluvili o budoucnosti. Já jsem říkal, tak Connie, co prožíváš, jak si představíš příští rok. A víš co, když já přemýšlím o tvé budoucnosti, já vidím, že Bůh má takové věci připravené. My jsme začali mluvit o tom, jak to bude vypadat a tak dále. Já musím si dívat do budoucnosti, protože hlava se dívá dál, že? Musí přemýšlet o tom, co je před námi. A to znamená vedení. A poslední věc je, měl bys být aktivní. Vidíš problém? Musíš do toho vstoupit. Vidíš napětí? Ty bys měl dělat první krok. Přemýšlíš o tom, že není duchovní atmosféra doma? Ty bys měl být první, které navrhuješ, že byste měli se modlit.
první krok bys měl dělat ty. A někdy říkám, to není fér, proč já musím vždycky dělat první krok, že? Proč to nemůže být půl na půl? Protože ten, kdo dělá první krok, takže nese zodpovědnost na to, nemůže to házet na toho druhého. Ale v Božím stvoření Bůh to tak říká, že já jsem hlava, já jsem byl stvořený k tomu a celá rodina funguje lépe, když já jsem aktivní. Takže jestli jsem ztrácený v tom vztahu, první věc, o které přemýšlím, je, cokoliv dělám, já musím vést. Já musím zůstat na tom místě, že jsem hlava rodiny, podřízený Krista a mám jeho pomoc, mám jeho vedení, jestli já nestačím na něco, takže je někdo, který je nade mnou, ale já bych měl vést. Tak další zodpovědnost, která mám. Miluje svou ženu. 25 až 23. Tady není moc informace o tom, jak bychom měli vést, ale on dost podrobně probírá, jak člověk by měl milovat svou ženu. Muži miluje své ženy, jako si Kristus zamiloval církev a sám se za ní obětoval, aby ji posvětil a očistil křtem vody a slovem. Miluje svou ženu. Já jsem byl hodně překvapený na začátku našeho vztahu, jak důležitá láska je pro moje žena. A není nejen pro mou ženu, ale taky pro tvou ženu. Oni potřebují nejen jednou za čas vědět, že jsou milován, ale prožít to. A dost času. Já si vzpomínám, jak když jsme měli svatbu, pak další týden jsme měli svatební cestu a jsme se vrátili a dva dny jsme byli doma. A ráno jsem viděl, že moje žena nějak přemýšlí a vypadá nějak sklesla. Takže jsem se zeptal, tak oni, co prožíváš? Vypadáš nějak smutná. On říká, no, miluješ mě? To je taková divná otázka pro mě, protože před dvěmi týdny jsme měli svatbu, pak jsme měli týden svatební cestu. A já jsem slíbil, že ji miluje a teď se zeptá. Takže jsem říkal, Kani, samozřejmě tě miluje. On říká, tak můžeš to říct? Já jsem měl dojem, že jsem to právě říkal, že? Takže jsem se díval jí do očí a jsem říkal, Kani, já tě mám strašně rád. On říká, tak ráda to slyším. Řekni to ještě jedno. Takže já jsem znal jednoho člověka, který říká, miláčku, já jsem tě slíbil na svatbě, že tě miluju. Jestli něco se změní, dám tě vědět. Jinak to platí. Že? A to je náš pohled. Je to samozřejmě, že milujeme naše ženy, ale oni to potřebují prožívat. To je jako voda pro ní. Nebo slunce, které člověk potřebuje každý den. A my to nepotřebujeme jako oni. Moje žena říká, Dave, mám tě ráda. A já říkám, no, já to vím. My jako muži potřebujeme prožívat respekt. Že já potřebuji, aby moje žena říká, já tě obdivuju. A ty to tak dobře umíš. A tak dobře si to dělal včera. Pak říkám, tak jak dobře jsem to dělal? Můžeš to více rozvinout. Protože já potřebuji respekt. To je právě, ten text pokračuje dál a říká, že žena by měl mít úctu k mužu, respekt. A to je něco, které já bych to slyšel každý den a to by nestačilo. Ale stejně ona potřebuje slyšet a vědět, že je milován. A často my to podceňujeme. Musíme to vyjadřit, říct. A někdy jsou ty malé věci, jenom, že se zastavíš a řekneš, já tě mám tak rád. Vypadáš hezké dneska, krásné. Já jsem tak rád, že
ty jsi moje žena. A to si vážím u tebe. A, nebo malá věc, já znám jednoho kluka, který, když on chodil se svou budující ženou, že on bydl v Olomouci a kdykoliv ona přišla, že on vždycky čekal na nádraží s jednou růže. Taková malá věc, která je hodně, hodně známá. A já bych říkal, není to efektivnější koupit 12 a pak dát všechny jedny, no, pak mít to za sebou, že člověk nemusí o tom přemýšlet. Ale nejsou ty růže, ale ta růže je symbol toho, že ten muž přemýšlel o vyjádření lásky. A to pro ní hodně, hodně známá. Tak co přesně láska znamená? Dobře, skvěle. Láska znamená, vidíš to? To stačí, že? Nemusíme dál. Už se cítíme jako náhý, že? Dobře, znamená to oběd, mimochodem. 25 až 27. Muži miluje svou ženu, jako si Kristus zamiloval církev a sám se za ní obětoval, aby ji posvětil a očistil křem vody a slovem. Tak si on sám připravil církev slávnou, bez poskvrny, zvrásky a čehokoliv podobného, aby byla svatá a bez uhona. Takže láska, někdy máme pocit, že láska znamená nějaký zvláštní pocit, které my musíme prožívat a bez naše prožívání nemůžeme to vyjádřit. A pak říkáme, já jsem nějak ztratil ten pocit. Ale já nevím, jaký pocit Ježíš měl, když visel na kříž. Asi neměl nějaký zvláštní dobrý pocit, že? Jeho pocit byl bolestí. Ale to je nejlepší ukázka jeho lásky, byl, když on trpěl. Takže láska není nějaké výnešené emoce, láska je rozhodnutí obětovat se za ní. Takže to znamená, že když se vrátíš práci a už jsi unaven a vstoupíš do domu a ona má další 5 problémů, které musíš vyřešit. A chce o tom mluvit hned. Že? A ty říkáš, ale počkej, já už jsem unavený, já musím trochu se starat o sobě a pak později za 2 týdny budeme možnost vyřešit tyhle problémy. Ale tam potřebuješ dělat rozhodnutí obětovat se. Opravdu. Dělat něco, které nechceš dělat. Když jsi unavený. A když máš pocit, že nemáš co dát a přesto musíš dělat. A když musíš, já si myslím, že v naše intimní vztah, jako fyzikální vztah, v sexu, člověk musí hodně obětovat sebe a soustředit na její potřeby. Jestli my se soustředíme jenom na sebe, budeme mít úplně jiným tempem, muži jsou připraveni, muži jsou jako zapalováč, že jsme připraveni, a muž je jako želíčka, že to zapneš a velmi pomalu se to ožije. Takže když my se nesoustříme na její tempo, na její prožívání, takže bude to úplně jinak. Musíme ne nasledovat svůj instinkt, ale její. Ale jestli člověk to dělá, tam je napsáno, že aby pro sebe připravil církev jako slavný, bezposkorný a tak dále, kdo chce mít takového ženu? Žena, která září, je slavný, bez poskvrní. A já si myslím, že každý chce mít takovou ženu. Ale často si myslím, že ta žena přijde takhle hotové. Že my musíme najít takovou ženu. Ale žena, která září, je žena, která je milovaná. A to je výsledkem vaše lásky. A někdo říkal, jsi krásný, protože jsem tě miloval, nebo miluje tě, protože jsi krásná. Nevím, jestli to dává smysl. A v podstatě, ty jsi krásná, moje žena je krásná, protože ji miluju.
a jejich krása je výsledkem mé lásky. A já často říkám, že způsob, jak moje žena září, je moje největší zpětná vazba. To je jako moje známky ze školy nebo něco, že říká, jak dělám svůj práce. Protože vím, že jestli ona dostane lásku, úplně je to vidět na její tváři. Ona, a já jsem byl 2 týdny pryč nedávno a ke konci toho koni říká, já jsem se díval na sebe dneska do sádla a já nevypadám dobře. Můžeš se vrátit co nejdřív. Protože ona říká, můj tvář vypadá jinak, když tady nejsi. Já ztrátím svou krásu. A tak by to mělo být. Takže ten výsledek je, a navíc no, to pokračuje, v podstatě, jestli já se o ní starám, ten výsledek je, dostanu zpátky. Že? Protože já mám velmi rád svou krásnou ženu, která doufám je krásná, protože já ji miluju. Pak je další věc, péče 28 až 31. Protože i muži mají milovat své ženy jako své vlastní tělo. Kdo miluje svou ženu, miluje sebe. Takže to je, že já dostanu ty výsledky z toho. Nikdo přece nemá v nenávisti své tělo, ale živí je a stará se o ní. Takže tvoje žena má potřeby různé. A ty potřeby se opakuje. Třeba, že potřebuje mluvit o své emoce a tak dále. Tak jak by to bylo, kdyby tvůj žaludek začal odpoledne, já nevím, mluvit k hlavě a říct, je potřeba nějaké jídlo. A jak by to bylo, kdyby hlava říká, ale my jsme už jedli na obědě. Proč potřebuješ ještě další věc? Tak přestaň to. To není dobré. Ne, ty potřeby se opakuje, ale hlava ví, že jestli ty potřeby se naplní, tak celé tělo funguje v pořádku a nevyčítá, že tam jsou potřeby. Spíš se snaží být citlivý na to, vnímá to a naplnit. A někdy ty potřeby nejsou, abych vyřešil tu situaci, ale abych, já nevím, se spojil a měl soucit k tomu. Tento týden ve středu já jsem probudil ráno a jsem říkal, Connie, jak jsi vyspala? Ona říká, já jsem nevyspala. Já jsem říkal, ne, já nemluvím o včerejší dne, ale o noci, které jsme právě skončili. Ona říká, ne, já jsem vůbec nespala. A ona říká, já nevím, co se děje, ale já jsem zvyšla celou noc a něco se děje s mým tělem, já nevím, co to je, a já jsem vůbec nespala. Takže moje první reakce je, jak to můžu vyřešit? Že? Protože jako muž, jak si vyřeší problémy. A nemůžu to vyřešit. Začíná dne, den, jsme měli všichni zodpovědnosti během dne, tak co můžu dělat? Tak další věc je, jestli to nemůžu vyřešit, tak spíš to ignorovat, že? Takže jsem říkal, tak oni, asi jsi nespala. Pak, no ona něco potřebuje ode mě teď, co ona potřebuje, jak může se starat o ní? Takže jsem šel k ní a jsem jí objímal. A jsem říkal, koně, je mi strašně líto, že si nespala celou noc. To musel být hrozně. On říkal, jo, bylo to hrozně. Jsme tam jenom stáli. Já jsem zodpovědný za ten problém, že? Ten nemůže vyřešit. Ale v tom momentu ona dostane peče ode mě. Že vnímám tu potřebu, i když to nemůžu vyřešit. A jsme pokračovali dál a to změnil ten. Takže já mám zodpovědnost starat se o nich a vzít její těžkosti a problémy jako svůj a nevyčítat, že oni tak jsou. Já jsem jednou byl s jedním členem našeho týmu a on si půjčil ode mě nějaké nářadí a jsem říkal, co děláš? On říkal, no já předělám kuchyně.
proč? No, protože on říká, já pozoruji, jak moje žena připravuje jídlo a některé věci nejsou efektivní uspořádání v kuchyni, takže já se snažím to předělat, aby ona to měla jednodušší. To je zajímavé, že vnímá to, co se děje. Pak další den jsem viděl, že on koupí kýtku. Jsem říkal, tak Gemma, máš výročí svátby? On říká, ne, nemám. Takže jsem říkal, tak tvoje žena má na den narození? On říká, nemá. Tak co se děje, koupíš kýtku? On říká, no celý víkend budu pryč. Tak proč koupíš kýtku? On říká, no protože chci, aby moje manželka, když jsem pryč, má něco, který připomíná každý den, jaký mám rád. Tak to je skvělé, že? Přemýšlí dopředu o tom, co žena bude prožívat a se snaží starat se o její potřeby. A taky zase, jak jsme četli, muž, který to dělá, v podstatě miluje sebe, protože ten výsledek je, že má šťastnou manželku, které potom vytvoří jiné prostředí doma. Výsledek je, jestli můžeme dál, výsledek je, že žena září. Pak máme třetí zodpovědnost. A vy říkáte, takže ty dvě jsou už dost velké, že já nevím, jestli zvládnu nějaké další. A třetí zodpovědnost, které mám doma, je čtvrté verš, 6. kapitole. Otcové, nedražděte své děti k vzdoru, ale vychovejte je v kázni a napomenutí našeho Pána. Takže já nesu odpovědnost za výchovu dětí. Tak to není fér, že já musím vydělat a já musím vést ženu a zároveň vychovat děti. Samozřejmě spousta práce je delegování. Moje žena dělá spoustu těch drobné věci, ale já jako muž musím vědět, že vychovat děti je moje zodpovědnost. Takže já musím o tom přemýšlet. Co to přesně znamená? Tam je napsáno, že vychovej jí v kázni a napomenutích našeho Pána. Takže to slovo je dost silné. Kázně. To je jako, když člověk dáš to kázně, to zní dost tvrdě, já nevím, že jo. Ale to slovo v originálu není tak. To slovo v originálu je paideje, to je stejné slovo, se které máme slovo pedagogii. Takže to je slovo, které je zaměřené na opakování training nebo výcvik, které potom formuje chování toho člověka. Takže jestli můžeme dál. V kázni tvaruje jejich chování. A to není jenom trest, to je jako coach, jako trenér, který se snaží, aby fotbalový hráč dobře uměl hrát tu hru. Takže cvičí, chce ho nasměrovat a formovat. A my chceme formovat jejich chování. To často znamená disciplínu, to často znamená, že musíme reagovat na špatně chování. A my jsme měli takové pravidlo u nás doma, že když já jsem byl doma a byl nějaké situace, které já jsem viděl, já jsem byl ten, který vstoupil do toho a reagoval. A často to fungovalo tak, já si vzpomínám, jednou jsme jezdili z Friedlandu do Ostravy, jsme byli v autě a já jsem vyřešil nějaký problém v hlavě. A my muži máme jasné schopnost, že můžeme vypnout věci, jako naše oči, uši, mozek někdy. Takže já jsem nevypnul oči, ale uši jsem vypnul, protože jsem se soustředil na ten problém, který jsem vyřešil v hlavě. A potom jsem slyšel jenom mezi tím hlas mé ženě, které říká, Dave, nevnímáš, co se děje? A jsem tak co, jako jedu správně, že? A ona říká, ne, co se děje vzáru. A pak jsem zapnul uši a jsem slyšel, jak naše tři děti strašně hádají mezi sebou tam v tom autě. A já jsem to odfiltroval.
Takže jsem to vnímal, jsem říkal, tak teď to vnímám a jezdil jsem dál. A ona říká, tak co budeš dělat? No asi nic, protože jezdím, že? Takže a jsem si vzpomenul, no výchova je moje zodpovědnost. Takže buď se musím zastavit auto, nebo říct, já musím nějak reagovat. Ale velmi snadné je pro mě říct, teď žena, to je tvoje zodpovědnost, vyřeš to nějak a já se vrátím k tomu problému, který vyřeším v hlavě, který je strašně důležité a nechci být vyrušen. Takže, ale výchova je moje zodpovědnost. A tak kdo trestá děti, kdo vychová, kdo má ten rozhovor s nimi o tom, jak by měl jejich chování vypadat. A přemýšlíte o tom, jaké pravidlo byste měli doma a co je důležité, co není. A mluvíte o tom, jak vaše děti jsou poslušné nebo nejsou. Snaží se vyřešit nebo přemýšlet o chronické problémech a jak ji vyřešit. V podstatě to je tvoje zodpovědnost. A pak je další věc v kázně a další věc je, jestli můžeme, teď to mám, dobře, v pánově učení. Já bych měl tvarovat jejich chování, ale taky tvarovat její mysl. Nestačí jenom říct, přestan, to neudělej, no, to nedělej, ticho, to se nesmí. Protože víš, že za několik let, teď se to už stalo, naše děti jsou starší, dva z nich jsou pryč. A jestli jediný důvod, proč můj syn nezabije svého bratra, je, protože bude trestán, nebo otec vybuchne hněvem, tak to nestačí. On musí časem dostat důvody boží řád napsané do srdce. Aby to nebylo jenom, že to nesmím dělat, protože tati říká, že nesmí, ale jsou nějaké důvody, které platí, i když není doma. Takže jenom, nestačí jenom říct ne, já musím vysvětlit, proč a jak boží pohled na to změní celá věc. V pánově učení tváří její mysl. Takže my jsme se snažili vždycky, když jsme trestali, je vysvětlit, proč, aby časem naše děti rostly na mysli. Další věc, které jsme se rozhodli dělat, někdo nám doporučil, když naše děti byly malé, abychom měli jeden večer každý týden, který je rodinový večer, kde já se soustředím na duchovní vedení té naše rodiny. A to jsme začali dělat, když naše děti měly 4, 5, 6 let a to pořád dělám. Vždycky je to v neděli večer. Minulý týden jsme mluvili o strachu, jsme studovali Boží slovo. A já se snažím vždycky tenhle večer se soustředím na věci, které vidím v rodině a na které musím reagovat. Takže jestli, já nevím, prožívám nějaký zvláštní stres, nebo vidím, že naše děti nemluví moc pěkně mezi sebou a tak dále, že tenhle večer se soustředím na to, jak přinést Boží slovo a ukázat, jak on chce, abychom žili. Ve vztahu k božím měříkům, ale ne tvým. Takže máš jenom tři zodpovědnosti, že? Vést, milovat a vychovat děti. Takové malé věci, jednoduché. Jak se cítíš o tom? Tak to je výzva, že? To je výzva. Možná, že to nebude těžké, nebude jednoduché, ale musím vás připomenout, že jako muži jsme byli stvořen k tomu, abychom vstoupili do těžké věci. Potřebujeme dobrodružství. A vést ženu je dobrodružství. Milovat ženu někdy je náročné a těžké. Vychovat děti, to je výzva, že? Možná, že to bude těžké, ale my potřebujeme těžké věci. Muž potřebuje nějaké výzvy. Možná, že to vypadá nebezpečné, ale v tom potřebujeme Boží pomoci a musíme si vzpomínat, že stojí za to. Protože rodina, která je funkční
a je krásná věc a skutečně vzácné. Ten výhled, když vedeš a miluješ a vychováš děti doma, je něco úžasného. Takže jdeme do toho, že? Amen.